Píše se rok 1938 a Kašperské hory byly v říjnu tohoto roku na základě Mnichovské dohody připojeny k Velkoněmecké říši. V tomto roce žilo v Kašperkách více jak 2000 obyvatel, z toho pouhých 200 Čechů. Části německých kašperskohorských měšťanů dostala nápad, jak říši a svému vůdci Adolfu Hitlerovi vyjádřit vděčnost za osvobození z cizího područí. Dnes tuto poměrně málo známou předválečnou událost připomíná kuriozní exponát ve sbírkách Kašperskohorského muzea Šumavy. A proto jsem se vydal za doktorem Vladimírem Horpeňákem, aby vám v této videopozvánce tento exponát, uložený v depozitáři muzea, představil. Dále již vypráví historik doktor Vladimír Horpeňák. Skříňka, jak to vidíme hned přímo na dvířkách tohoto předmětu, je letopočet osudného roku 1938. Je to rok, kdy po, můžeme říci, hanebné Mnichovské zradě byla připojena pohraniční území k říši. Celý národ plakal, v Kašperských horách se dívali v této události s jistými nadějemi. Domnívali se, že Německo, Adolf Hitler, říšský kancléř, vůdce, Němcům na Šumavě jakýmsi způsobem pomůže, že je zvýhodní, ale byli brzy zklamáni. Takovým gestem dobré vůle nebo snahy zavděčit velkému muži, diktátoru, který sahal po celém světě, bylo i darování hradu Kašperku. Věděli, že Hitler je sběratel starožitností, že má své orlí hnízdo v Berchtesgádenu. Mysleli, že ho potěší dárkem přímo hradem Kašperkem. Možná na druhou stranu věděli, že tento hrad, tato památná ruina potřebuje opravy a širší zpřístupnění. Takže připravili po jednání rady darovací listinu a na tu listinu připravili skřínku. Listina je dodnes nezvěstná, možná byla zničena jako přitěžující materiál, důkaz, ale ta skřínka se dochovala na svých dvířkách, má letopočet onoho osudného roku 1938. Zřejmě ji vyrobil někdo z těch zdejších absolventů odborné dřevařské školy. Vidíme zde jednak znak našeho města Kašperský Hor a také samozřejmě znak země bavorské Bayern. Víme z historie, že do Berlína za vůdcem se vydal s touto skřínkou a v ní s tou listinou. Sám starosta města byl přijat v říšské kanceláře, ale Hitler, dobrý obchodník, ruinu odmítl. Místní občané, obyvatelé, vesměs Němci v Kašperských horách a v širokém okolí, navzdor svým očekáváním byli brzy zklamáni, protože Hitler se obrátil proti všem nespolehlivým, ať byli Češi, Němci, Poláci nebo tak. A víme, že v sudeckých územích hned po záboru pohraničí nechal zatknout asi 20 000 sudeckých Němců. A 8 000 jich putovalo do koncentračních táborů. Někteří Němci z Kašperských hor, byli to převážně členové sociální demokracie nebo dokonce komunistické strany, putovali do Dachau. Zklamání zavládlo, když byly zabrány kašperskohorské zvony, ale především, když Němci z Kašperských hor
museli rukovat do Wehrmachtu, do armády a bojovat na východě, dokonce u Stalingradu. Kaserne vor dem großen Tor stand eine Laterne und steht sie noch davor. So wollen wir uns da wiedersehen. Bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst. Díváte se na tehdejší německý tisk Rheinische Landeszeitung z 25. listopadu roku 1938. V něm se píše: Císařský hrad jako dar vůdci. Sudeto německé město děkuje. Zvláštní služba Rýnských zemských novin. Městská rada sudeto německého města Kašperský hor se usnesla, aby hrad Kašperk byl darem převeden vůdci jako vyjádření díků za osvobození z cizí nadvlády. V následujících dnech navštíví starosta městečka kancelář vůdce, aby tam předal darovací listinu. Kašperk je od 14. století spojen s dějinami české země a odráží osud obyvatel od doby císaře Karla IV. A tak starosta města odjel do kanceláře vůdce. A jak to pak dál probíhalo? Teď uvidíte možnou reakci samotného vůdce Adolfa Hitlera na tuto nabídku. Můj vůdce, mám pro vás překvapení, velké překvapení. Jaké překvapení, Himmlere? Ormane, pojďte sem, prosím. Tím překvapením je, že vám chtějí darovat hrad. Velký hrad na kopci. Ano, akorát je to taková trochu zřícenina, nějaký Kašperk. Hrad nebo zřícenina Kašperk? Co s tím budu dělat? Je to na kopci a nevím kde. Ale je tam rozhled, můj vůdce. Dobrá, Himmlere. Ale je to do kopce. A já tam chodit nebudu. Ani s Braunovou. Nebudu. Nejsem přece blázen. Paradoxní také je, jak mi sdělil Vladimír Horpeňák, že po skončení války byl starosta města zajat tehdejším revolučním vedením města a byl několik měsíců vězněn v Klatovech jako kolaborant. Kašperskohorští Němci se prostě chtěli vůdci zavděčit. Vidina toho, že by díky tomu, že by měl vůdce na hradě Kašperk třeba svoje letní sídlo, byla přeci jen velmi lákavá. Kašperskohorsko by se tak mohlo přiblížit středu tehdejšího světa. Uplynulo však 86 let a hrad Kašperk je stále v majetku města a stal se v současné době jedním z nejvíce navštěvovaných hradů v České republice. Žije také bohatým kulturním životem jako jeho podhradí, tedy samotné Královské město na Šumavě, Kašperské hory. Vítejte